Jelení hora je především historické město, ale dnes se podíváme do jeho moderní rekreační části, do cieplických termálních lázní, kde najdeme řadu atrakcí pro děti, ale i místa odpočinku pro dospělé a wellness. Do Jelení hory nebo jejího blízkého okolí jsme vás vzali už několikrát a jak si určitě pamatujete, cesta je velmi příjemná. Z Liberce je to zhruba 70 kilometrů, které rychle utečou. Už před Jelení horou narazíte na několik značek, které vás navedou přímo do cílového místa. Nemusíte se tedy bát, že byste se ztratili. Termály Čeplice jsou největším komplexem rekreačních a sportovních bazénů v Dolnoslezském vojvodství a celé oblasti Krkonoš. Lázně jsou navíc výjimečné tím, že využívají termální vodu. Jejíž složení a teplota jsou unikátní v evropském měřítku, což má neocenitelný a blahodárný vliv na regeneraci celého organismu. A právě pro tuto jedinečnost je vyhledává opravdu velké množství lidí. Můžete tu narazit hlavně na Poláky, Čechy, ale i turisty z Německa. Návštěvnost lázní bývá po celý rok velmi vysoká. Nemusíte se ale bát, že byste nikde nezaparkovali. Parking máme, co pravda, nezapravdu. Parkoviště patřící k lázním nabízí přibližně 4000 parkovacích míst. Není sice hlídané kamerovým systémem, za to je zdarma. Záleží tedy jen na vás, jakou ze tří zón označených písmeny si vyberete. Jsou bezplatně. Při vstupu do samotných lázní vás určitě překvapí to, jak jsou velké. Ve vstupní hale je všechno, co k pobytu v termálech potřebujete znát, zobrazeno na informačních tabulích. Dozvíte se samozřejmě i cenu vstupného. Ta se pohybuje od 14 do 75 zlotých. Záleží na čase i na tom, zda chcete zkusit i lázně s procedurami. Milovníci vody určitě ocení to, že se mohou koupat jak v krytých bazénech, tak i těch venkovních. V hali bazénovej máme... Vnitřní areál nabízí několik bazénů. Plavecký, rekreační s masážními proudy, ale také výřivku nebo dva tobogány. Nezapomněli jsme ale ani na malé děti, pro které jsou tu dvě průzdaliště se skluzavkami a vodními proudy. Na pore roku i temperatury na zewnątrz. Myslím, že je taková atrakce, šczególnie zimou. Venkovní část termálu, která je samozřejmě propojená s tou vnitřní, pak nabízí další možnosti relaxace, a to po celý rok. Koupat se tu tedy můžete v termálních bazénech, nechybí ani divoká řeka. U dětí jsou oblíbené hlavně klouzačky, ty jsou ale přístupné pouze v letním období. Dospělí pak určitě ocení lehátka, která jsou rozmístěná všude kolem. Vedle bazénu jsou v termálech k dispozici už zmíněné lázně, kde si opravdu odpočinete. Navštívit můžete tři typy saun: suchou, parní a infrasaunu, sněžnou jeskyni, relaxační zónu s vyhřívanými lehátky a také řadu masáží nebo jiných procedur. V čeplických termálech si můžete i zasportovat ve fitness centru. K dispozici máte několik cvičebních strojů a náčiní. Dokonce můžete využít skvošový kurt. Návštěvu termálu si pak určitě můžete zpříjemnit nebo rovnou zakončit návštěvou kiosku a kavárny, kde najdete klasické pochutiny jako kávu, limonády, párek rohlíku, kukuřici a spoustu dalšího. Vše za příjemné ceny.